Dobrý den, děkuju. Já vím, co si teď říkáte všichni. Já na to hned odpovím, ano, jsem cigan. Hned vám odpovím na tu vaši druhou otázku, kterou si teď říkáte, ano, někdo z vás dneska přijde o peněženku. Tamhle paní si drží kabelku. Hned tak mě viděla přicházet, ani nevěděla, kdo jsem, ani nevěděla, jestli jsem uprchlík nebo kameraman, prostě si chytla kabelku. Paní, klidně si položte tu kabelku, jo? To je v pohodě. Já si ji stejně vemu. Já si ji najdu. Co je? Nesvíte mě. Blíží se alimenty. Mám 6 dětí, ty vole. A to mi je 22. Nejstarší má maturák teďkon. Samozřejmě si dělám srandu, že jo, to je všechno vtip, protože cigáni nechodí do školy. Ale poslední dobou se mě hodně lidí ptá, hodně bílých lidí se mě ptá, hele, proč vy cigáni? Jinak takhle fakt mluvíte vy bílí, jo? Já vím, že si myslíte, že nemáte akcent, ale máte akcent. Já vím, že vy se nám smějete jako za ten cigánský přízvuk takový to hele, more. Ale vy máte akcent taky, jo? Hele! Hele! Proč vy cigáni se tak hrozně bojíte psů? To je divný, že se bojíme psů, jste si je vycvičili, aby nás všude našli, jo? A honili nás po lesích. Máme z nich hrůzu! Strach! Ne jenom já, každý cigán na světě. Je jedno, jestli jsi český cigán, slovenský cigán, americký cigán, cigán číňan. Jestli takový je. Třeba jo. Cikně číňan by se jmenoval. Jo. To je úplně prostě jedno, odkud jsi, ale v životě neuvidíte žádného cigána na celém světě dělat na ulici. Dejke smrte, hezký pejsek, můžu si ho pohladit. To dělají bílí. My ne. Proč si myslíte, že cigáni mají tolik dětí? Protože bílí si můžou koupit psa na zkoušku, cigáni tohle nemůžou dělat. Jak by to asi vypadalo? Hele, že to, neuděláme si dítě. Nekopíme radši psa první. Jebem, radši. Psa. Nejhorší na tom je, že ty psy, to z vás nějak vycítí, že jste cigán. Já nevím, jak to dělají ty svině, ale prostě to vycítí. Asi se narodí štěně a starý vlčák mu říká, tak poslouchej, synu. Zahráváme kosti, lížem si koule a honíme cigány, OK? Možná jsou mezi váma tací, buď tady v sále, nebo u televizních obrazovek, který občas napadlo, jestli náhodou nejste cigán. Protože jste trochu smětší a třeba v životě jste nepotkali tátu. A je vám to trošku divný, že jste takhle směnej, protože vaše máma je totálně bílá a jmenuje se Nováková. A když jste se na to mámi zeptali, proč jsem tak snědej. A ona vám odpověděla, že táta byl Ital. Jděte do psího útulku. Jděte do psího útulku. A jestli ty svině na vás budou vrčet, věřte mi, že fotr nebyl Ital. Fotr byl Degeš. Zbalil mámu na oči. A na kytaru. Psím útulku najdeš pravdu, to je starý cigánský přísloví od mojí babičky. Jo, jo. Cigáni se bojí hodně věcí, hodně věcí. Taky policajtů. Policajti jsou ještě větší svině jak psi. Je to součást naší kultury, že nás honí odjakživa. Já z nich mám taky hrůzu, hroznou. Když jsem někde poblíž policajta, jsem úplně v hajzlu, mluvil blbosti, klepu se, stresuju se. A když jsou se mnou mý bílí, bílí tohle nemají, jo? Mí bílí kámoši si z nich dělají prdel, protože se jich vůbec nebojí. Hele, ty jeden blbečku policajtky. Ti do prdele. Kam ti vole ser na to, kámo, oni nás pověsej prostě. S náma jednají úplně jinak než s váma, jo?
Protože když vás zastaví vás bílí, co po vás chtějí, řidičák a techničák? Tak nás se na tohle vůbec neptají. S náma to je spíš. Tak jo, vici goši, všichni jen z auta, dělejte! Všichni jen z auta! Kde máš zbraň? Ty, já nemám zbraň. A kde máš drogy? Já nemám drogy. Zavolej psa! Ty vole, psa nevolej! A čí to je auto? Čí to je auto? To je moje auto. Máme tady kradený auto! Do toho ten jeho kolega už volá do vysílačky. APCčko, máme tady APCčko, kód APC, potřebuji posily, APCčko. Nejte co APCčko, co? To je tajný policejní kód. Znamená to auto plný cigánů. Takže příště, až budete někde venku a uvidíte nějakého policajta a z vysílačky uslyšíte APCčko, tak to znamená, že nějaký cigán je fakt v průseru. Děkuju, hezký večer.